Ale ještě po nás vystupujou přece, ne? Po vás. Kabáči? Kurva, jsem přišel a kabáty, vole! To, co ti jde dál, my se zase posuneme o kousíček dál. Někdo má rád hokej a někdo rád klasiku a nás baví dělat hip-hopovou muziku. Nepřišlo to hned a nebylo to snadný, trvalo nějaký pár, než si dala říct. Musím ale říct, že vůbec není špatný, nechat se jí unášet a nechat se jí stít. Sobě přímo cestu, jí dát jí styl, od ruka jdu, co chci říct, vlastně jsem zemřel. Já chci dělat hudbu, nejen pro sebe, není přece jedna cesta, je i trasa B. Jeden trochu zaváhal, jinej se mě ptal, pojďte vašim beatem, jak to bude dál. Dočká se co myslím, odpovím na dotaz, bydlím někde v Praze a jmenuji se Lukas. 4,6 miliard let zpět, spojila se soustava a sní náš svět. Nechápu to ani ten, kdo to studuje, proto každý ví, že ona pořád pumpuje. Soustava to sluneční, obklopená vesmírem, její zraku nevydává, šanci běžet dál. Dostávají smysl tím, že jede ve kuse a my můžem dělat. Každý, co si to zná, vítám se tý sedmi, rozjíždím tu hru. Na nápady nový, na názor a na stylu, velké množství výněk a ještě víc možností. Radikální MC, za ryky každý množství. Dnes je 100, co ti den dal, my se zase posuneme o kousíček dál. Někdo má rád hokej a někdo rád klasiku. Fine. Díky! Pupusy kekec!